Já teď hledám. Já nevím, co mám dělat, pojďme, nedáme tam něco. Dáme duo. Můžu se, Otoč to tak, otoč na to. Jsi už to legrací. S pastí Eminem. Ne, to je Snoop Dogg, Eminem je to kráva. Ne, to je 50 Cent. Hraj to. Štěpka, ty vole. Andrej, dohraješ to? To už nahrává, asi hodně. Já stříkám hady. Už je dlouho Že stříkám hady. To je už tam jsi asi půl hodiny předtím natočený. To tě neunese, hele. Jo, možná to dáš. Zahrajeme to takhle. Hej, to máš jak Zac Efron. A co to naše? To s Monikou. Kde máte Moniku? Kde máte Moniku? Dělej, Dave, na ty. Seš Monika Kristýna. Ne, kdo ne? Seš Monika. Čau. Čau. Koni. Jsi nahoře. Ona říká, tady má pro mě nějakou prácičku, nevím, že se jde. Jo, myslím, že jsem doručil nějaký zboží, jsem zákazník. Jaký hera? Jaký? Zboží? No, hera. Hera, to je pečení. Můžete umím. Zarazím tě do zdi. Co divadlo? Hej, pohlaď ho. Máš mířeno. Viděli jste toto video s tím zachráncem? Takhle brankář, ne? Stojí pod balkonem a tam chodí Tejsek. A říká, a vy mu to úplně spadne z toho balkonu, on to po ní čopne chytí. A všichni mu tleskají, víš co?